A cena stáje Březová byla odstartována. Tex mírně ztratil na místě startu, ale by to tak 2-3 délky maximálně. Tempa dosti se ujímá Kifaya. Sebastiano na druhém místě, je tam Prestige of Grazie, Mujahid Brave. Dále Heliostat a pouzavírá Tex. Sebastiano v tuto chvíli v čele. Mujahid Brave přichází na druhou pozici, Kifaya třetí. V tuto chvíli zvnějšku Wave of Grazie si lepší pozici a posouvá se za druhého koně. Koně nám poprvé točí do prostoru cílové roviny. Ve vedení je Sebastiano ze stáje www.fotomary.cz s amatérem Jindřichem Fabrisem. Na druhé pozici v tuto chvíli cválá Mujahid Brave, následuje na bariéře Kifaya, dále potom Onegin, Wave of Grazie, zvnějšku Chaldera na bariéře Prestige of Grazie, Heliostat na předposlední pozici a pole uzavírá Tex. Takové pořadí v době, kdy koně poprvé proběhly prostorem cíle a mají před sebou ještě celý jeden okruh. Sebastiano ve vedení, Mujahid Brave ve druhé stopě na druhém místě, dále ve vnitřní stopě u bariéry Kifaya a zvnějšku Chaldera. Dále Onegin a Prestige of Grazie, zhruba ve středu pole je i Wave of Grazie. Wave of Grazie se posouvá vnějškem v tuto chvíli na úroveň druhého koně. Sebastiano, Mujahid Brave a Wave of Grazie, Kifaya, Chaldera a Heliostat. Onegin, Prestige of Grazie, Tex stále cválá na poslední pozici. My máme na konci protilehlé rovinky Sebastiano ve vedení. Sebastiano, Mujahid Brave, Wave of Grazie, Kifaya, Heliostat, Chaldera, Onegin, Prestige of Grazie a Tex v takovémto pořadí kodě vbíhají do závěrečného oblouku před cílovou rovinou. Na vedoucího Sebastiana se dotahuje Wave of Grazie, Mujahid Brave v tuto chvíli na třetí pozici. Dále tam Kifaya, Heliostat, Onegin už s odstupem na tu vedoucí skupinku. Dále potom Prestige of Grazie a Tex spole uzavírají. Koně máme v prostoru cílové roviny, Mujahid Brave, zvnějšku Wave of Grazie, Sebastiano nejblíže k bariéře, zvnějšku bude útočit Kifaya, dále je tam Heliostat a Chaldera. 200 metrů do cíle, Kifaya zvnějšku se snaží zautočit, nevzdává se Wave of Grazie ani Sebastiano, tak to je nádherný souboj v dnešním čtvrtém dostihu a bude to Kifaya nebo Wave of Grazie. Kifaya a Zuzana Vokálková si pravděpodobně běží pro vítězství, Kifaya v cíli první, Wave of Grazie na druhém místě, Sebastiano, dále Mujahid Brave, Heliostat, Onegin, Chaldera, Tex a Prestige of Grazie.